Vítek z Hnutí pro Prahu 11. Já bych prosil zařadit za před bod dotazy a připomínky a podněty následující tři body, které bych i zdůvodnil. To znamená první bod, kontrolní úloha zastupitelstva a výboru zastupitelstva na Praze 11. Já bych poděkoval panu doktorovi Hofmanovi s tím, že tady vlastně požaduje po koalici, aby v podstatě řádně fungovala a aby v podstatě pro aby zastupitelstvo skutečně chápala jakožto kontrolní orgán a ne jakožto nějaký appendix nepříjemný, který v podstatě je potřeba obcházet. Zastupitelská demokracie je drahá záležitost, ale má své opodstatnění, protože jsme nic lepšího nenašli a úloha opozice je právě v tom, aby plnila svoji kontrolní úlohu a nemuseli se v podstatě prohřešky koalice řešit zásahem specializovaných útvarů policie. Myslím si, že tohleto je zamyšlení pro všechny zastupitele a především pro ty koaliční, kteří navíc kandidují za 14 dní do poslanecké sněmovny. Jímá mě hrůza, když si uvědomím, s čím tyto lidé do této sněmovny kandidují. Jímá mě hrůza, když nejsou schopni respektovat základní pravidla demokracie, úlohu, kontrolní úlohu zastupitelstva a výborů. Dovolil bych si teď uvědět výbor, to je princip proporcionality zástupců koalice a opozice ve výborech zastupitelstva. Tady se hovoří o tom, že v podstatě nejsou informace, nic nebylo dokázáno, ale ty informace jsou zde zcela jasné. Je zde jasná informace, že koalice vyloučila zástupce nejsilnější opoziční strany ze všech výborů. No proč je vyloučila? Vyloučila je proto, že nechce, že si nepřeje, aby opozice viděla do praktik koalice. To znamená, ona má co skrývat. Dneska to skrývá před zástupci opozice, kteří byli zvoleni ve volbách občany Prahy 11, zítra schovává podobné informace před policií. Pokud by koalice měla čisté svědomí a věděla sama před sebou, že nejsou zde nekalé praktiky, tak by neměla důvod nic skrývat. A z tohoto pohledu je pro mě naprosto odstrašující případ pana Bělánika. Já ho osobně prostě lituju. Když podal trestní oznámení na svého kolegu, pana architekta Rybníkáře, kde ho osočil v podstatě z nabídnutí úplatku a zároveň stejnou osobu navrhl na předsedu finančního výboru. Jako to jsou informace, které zde máme a které jasně vypovídají o stavu koalice, kde jednotliví lidé na sebe vědí toho moc a proto se vzájemně prostě kryjí. Ale pokud pan Bělánik skutečně toto považoval za pravdivý, byl o tom přesvědčen, že trestní oznámení podal, tak je zcela on nedůvěryhodný v tom, že stejnou osobu navrhnul na šéfa vlastně financí na Praze 11. Potom mám tady bod číslo. Měl byste stručně uvést vámi navrhované body? Ano, já přecházím k dalšímu bodu. Děkuji. Zajištění proporcionality výboru dovolením zástupců hnutí pro Prahu 11. Je další bod. Chtěl bych říct, že a tam se směje pan Gabriel, který zrovna kandiduje za ODS do parlamentu. Myslím si, že občané Prahy 11 a všichni občané by měli vědět, jaký jsou ty demokraté, kteří se hlásí do parlamentu z Prahy 11. Mají zde nyní možnost toto osvědčit a nejlépe toto osvědčí tak, že budou, dotk-
že budou prosazovat princip proporcionality v dovolení výborů a podpoří dovolení zástupců hnutí pro Prahu 11 do výboru zastupitelstva tak, aby kontrolní činnost výboru zastupitelstva a především kontrolního výboru zastupitelstva nebyla paralyzována. Děkuji vám. Dále pan Kos.